Lidé zranění při pádu trojské lávky dostanou odškodnění od pojišťovny do konce ledna. Rozhodli o tom pražští radní. Záměr musí schválit ještě zastupitelé. Podrobnosti nejen k tomuto tématu proberu s mým dnešním hostem, právničkou a radní hlavního města Hanou Kordovou Marvanovou z klubu zastupitelů Spojené síly pro Prahu. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte, proč se Praha rozhodla, že urychlí to odškodnění? Hned jak nastoupila nová rada loni v listopadu, tak jsem zjistila, protože mám na starosti právní otázky, takže čtyři osoby, které byly těžce zraněny při nešťastné události už v prosinci 2017, tak se marně domáhají odškodnění. A dokonce nikdo s nimi ani za Prahu nejedná. Proto jsem hned vyvolala jednání s nimi i s jejich právními zástupci. Vložila jsem se do toho, zorganizovala jsem schůzku s technickou správou komunikací, která by měla odškodnění provést a s pojišťovnou. Na tomto jednání se dohodlo, že pojišťovna kooperativa je ochotná hradit ty doložené škody, zejména bolestné a další, ale že potřebuje dohodu s Prahou. Proto tedy od prosince na základě této dohody jsme připravovali dokumenty, smlouvu, ta je připravená, teď to příští týden by mělo schvalovat zastupitelstvo. Pro nás je úplně nepřijatelné, aby lidé takto těžce poškození museli čekat třeba i několik let na konec policejního vyšetřování. To se samozřejmě vleče, to chápeme, ale odškodnění obětí je priorita i z hlediska státu, i z hlediska nějaké humanity. A já nechci, aby lidé, kteří jsou poškozováni, tak se museli svých oprávněných nároků domáhat u soudu, ještě si najímat advokáty. Ještě k tomu policejnímu vyšetřování, tak zde padlo, že stále není známo, kdo ponese zodpovědnost za pád trojské lávky. Kdy bude definitivně jasno a může Praha urychlit to vyšetřování? Praha se přihlásila, už ten krok činila minulá primátorka jako poškozený, podala trestní oznámení a nyní i Praha čeká na to, jaké budou závěry vyšetřování. Podle mých informací by měly být závěry učiněny v tomto roce, takže by se mělo vědět, jestli bude někdo pohnán odpovědnosti, jestli bude třeba podána obžaloba, anebo jestli se nezjistí ta příčina. A každopádně Praha je připravená a technická správa komunikací potom postupovat v souladu s tím, jaké budou závěry policejního vyšetřování. Kdy bude jasno, musíte se zeptat policie, protože já předpokládám, že orgány činné v trestním řízení by mohly učinit ten závěr tento rok. To neznamená, ale když se to dostane k soudu, že tento rok bude pravomocně rozhodnuto. To by potom samozřejmě znamenalo ještě nějakou dobu počkat, ale jak říkám, nemohou na to doplácet oběti a tenhle ten postup chceme, aby byl naopak standardní a musí být standardní, nebylo standardní, že Praha vlastně s poškozenými vůbec nejednala. Jak to vypadá se stavbou provizorní lávky, která v místě i po více než roce stále chybí? O tom už rozhodla naše koalice nebo rada koaliční i zastupitelstvo. Je připravená stavba nové lávky a byla odsouhlaseno i výběrové řízení. To znamená, že myslím, že v tomto roce bude zahájena stavba, příštím roce by ta lávka měla být postavena. Ten plán je takový, že v příštím roce už by ta lávka měla být v provozu, tak aby ten náhradní provoz přívozem mohl být zrušen. Tolik k trojské lávce, nicméně řekněte, co stávající vedení Prahy dělá pro to, aby se taková situace už neopakovala. Minulá koalice, ale nebyla to jenom její vina, samozřejmě i ty minulé vlády. Zpětně asi mnoho let se zanedbala údržba mostů. Technická správa komunikací dávala průběžné zprávy, z nichž vyplývalo. Poslední velmi závažná zpráva byla z dubna 2016. Tak z těchto zpráv vyplývalo, že velké množství mostů ve vážném stavu, některé dokonce v havarijním stavu. Přesto nebyly činěny kroky k nápravě. To je chyba a je to jedna z priorit nové koalice, že nechceme už zanedbávat údržbu mostů, takže do oprav mostů půjdou značené rozpočtové prostředky. Které mosty se opraví? Já nechci teď říkat výčet, protože konkretizoval by to pan náměstek Scheinherr, pod kterého to spadá, ale samozřejmě prioritou jsou například lávky s podobnou konstrukcí, jako byla trojská lávka, protože to je rizikové, ale samozřejmě i další mosty, které jsou v havarijním stavu, Hlávkův most a další mosty se plánují k opravě, nebo i se budou budovat další mosty, protože to by pomohlo dopravní situaci v Praze. Vy jste v předvolebních slibech mluvili o dokončení vnějšího i vnitřního okruhu v Praze, na což
lidé, kteří v metropoli žijí, netrpělivě čekají. Tak řekněte, jaké konkrétní kroky proto dělá stávající koalice a jak dopadlo jednání s premiérem České republiky, na kterém právě byla řeč o Pražském okruhu? Na tomto jednání byl přítomen i minister dopravy a konkrétně pan náměstek pro dopravu Scheinherr se dohodl s ministrem dopravy a už jednání probíhají o tom, že stát pomůže s tím výkupem. To znamená, to by velmi mohlo pomoct, aby se mohl stavět i ten pražský, i ten vnější okruh. Ten pražský okruh ale bude stavět Praha, ten vnější okruh, tam to je odpovědnost státu, to nemůže Praha stavět, tam by byla případná otázka na premiéra i na ministra dopravy, kdy se začne stavět ten vnější okruh. Pokud bychom se ale podívali na ten vnitřní, který má v gesci hlavní město, tak řekněte, kolik je tam například potřeba vykoupit těch pozemků, aby se mohlo začít stavět a možná, co doposud brzdilo tu dostavbu toho vnitřního okruhu. Proč je to tak problematické? Brzdili to právě i výkupy těch pozemků. Těch je značné množství, ale teď, když je dohoda s ministrem dopravy na tom, že budou ty pozemky s tím výkupem vlastně stát pomáhat, tak by se to mohlo výrazně urychlit. Další z vašich priorit bylo řešení bytové situace. Chcete se také věnovat regulaci Airbnb, tak řekněte, jaké konkrétní kroky plánujete v tomto volebním období tedy pro zlepšení v této oblasti? Byla zřízena komise za účastí zástupců i městských částí, kterých se to týká, odborníků, a ta komise se zabývá, sešla se už minulý týden, zabývá se právě situací kolem poskytování krátkodobého ubytování. Zaprvé jsme se shodli na tom, že vládní návrh, který vláda předkládá, novela zákona o místních poplatcích, kde se má sjednotit a zvýšit poplatek, tak nestačí, že je zapotřebí, aby, a to je bude naše priorita při tom projednávání, aby města, respektive obce, měly pravomoc to třeba místně regulovat podle situace, která v tom kterém místě je. To znamená, že my teď budeme usilovat o to, aby v novele zákona o místních poplatcích zároveň dostala Praha a i ostatní obce možnost vydat místní vyhlášku. Na tom je shoda. Dál by se, pokud by Praha třeba měla možnost vydat vyhlášku, pak by Praha mohla diskutovat o tom, jestli by bylo na místě to regulovat místně. Ale v tuto chvíli já jsem se zaměřila na jinou věc. Jednáme s Airbnb a usilujeme o to, abychom měli evidenci, abychom měli data. Zjistila jsem, že je obrovský problém s výběrem i stávajících místních poplatků a spousta bytů, které jsou takhle poskytovány, tak z nich nejsou ani placeny poplatky, ani nejsou řádně odváděny daně a ani nejsou nahlášeny tam provozovny. Z toho vyplývá, že spousta lidí, kteří dneska využívají tuto službu nebo nabízejí byty takovýmto způsobem, tak neplní ty stávající povinnosti. Takže první krok, o který usilujeme ve spolupráci s magistrátem a těmi úřady městských částí, aby byl vnesen do toho pořádek, aby se zvýšil výběr, aby byla evidence. Pokud by byla Airbnb společnost, která je dominantním poskytovatelem nebo zprostředkovatelem tohoto ubytování, ochotna na tom spolupracovat a uzavřelo by se nějaké memorandum o spolupráci, tak to samozřejmě budeme vítat, protože samoregulace je vždycky lepší než regulace ze strany právních norm. To znamená, že si slibujete lepší regulaci od nějaké evidence, která by vznikla nově. A kdo by to kontroloval? Právě základ je, pokud se mají vybírat poplatky a pokud se mají vymáhat povinnosti, které už jsou podle stávajících předpisů, tak musíte vědět, kde jsou ty byty a kdo je provozuje. A kdo by to kontroloval? Komise speciální? Ne, to samozřejmě na to jsou instituce. Pokud je o daně, tak to jsou příslušné finanční úřady a pokud je o výběr místních poplatků, tak to jsou úřady jednotlivých městských částí plus živnostenské úřady, pokud je o hlášení provozovny, ale Praha nemá dostatečnou možnost zjistit, kdo vlastně porušuje ty povinnosti. Takže ta evidence o těch poskytovatelích těchto služeb je vlastně klíčem k tomu, k nápravě. Potom také mohou být tímto způsobem řešeny stížnosti. Velký problém v centru města jsou právě stížnosti obyvatel, kteří bydlí v těch domech a turisté, kteří využívají těchto služeb přes Airbnb, narušují třeba noční klid a pořádek v domě. Zase, když se bude vědět, kde to je, můžou se řešit ty stížnosti ve spolupráci třeba s městskou policií. Čili toto je teď priorita, na to se zaměřujeme a Airbnb dalo najevo, že je ochotno k jednání, takže pokud nám oni s tím pomohou, tak to bude rychlejší než jakákoliv změna zákona.
Říká Hana Kordová-Marvanová ze Spojených sil pro Prahu. Díky, že jste přišla. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.